Hello, Daddy. Get your phone. Mamo! Ahoj lidi, tady a Jay. Cheers. A dneska tu máme video Catch Your Phone Challenge. O co jde? Budeme si házet s telefonem toho druhého. Což znamená, vyměníme se telefony. Ne. Děkuji ti, tady. A budeme si házet. Kdo to nechytí, má smůlu. Užijte si video. Hej, tady. Chytej. Hej, ty vole. Jsi debil, fakt, kámo. Můžu si to aspoň dodělat, ne? Nedělej si to. Ale vyklepí ho jenom dvakrát, po třetí už si s ním hraješ. Ty krávě, já jsem se poch... Kámo. Hej! Hej, tady. Ne, ne! Get your phone. Ne! Ne! Hey Jay, get your phone. Jsi debil? Tak jsi blázen, kámo? Jsi normální? Jak spadnu? Tady se projíždí jak malý dítě. Hej, tady. Get your phone. Jay, jsi normální? Hej, tady, get your phone. Ty jsi blbej, fakt, ty volát. Ještě tam něco zbylo. Tady, get your phone. Sleduj. Jay! Kamo, nedělej mi to! Proč to děláš? Get your phone. Hey, tady, get your phone. Hey, Jay. Sleduj. Hey, tady, get your phone. Ty vole, kámo! Pěkně! Trickshot, kámo! Jay, catch your phone! Tady to už píčí, že jo? Tam je! Kde, vole? Hej, catch your phone! Kámo, to už není sranda! To už fakt není sranda! To mě baví. Hey Jay, catch your phone! Kámo! Hej, Jay! Jsi normální? Ne, tohle je špatná hra. Špatná hra. Tady, catch your phone! Jo, přijdu na večeři, v pohodě. Hej, tady, catch your phone! Starting this Saturday. Kámo. Hey Jay, catch your phone. Tak co je? Tady, catch your phone. Pika neví, co se děje. Radši, živá se ani neotáčí. Děkuju. Hey Jay, catch your phone. Dobrý! Třeba, jak se tohle stalo? Tady catch your phone. What the fuck? Hey Jay, catch your phone. Hey, tady, catch your phone. Hey Jay, catch your phone. Ty se spost... Debile, vole! Jseš normální? Podívej se, jak je to vysoko! Hey Jay? Yeah, no? Kámo! Hey Jay, catch your phone! Hey Jay, catch your phone! Já myslel, že to bude zajímavý.